Dámy a pánové, našimi prvními hosty jsou Marie Doležalová a Marek Zelinka. Vás jako prvního hosta pozvali dva hosty, protože si myslíme, že vy tak trošku patříte k sobě. Vy jste tady ostatně nedávno byla. Nevím, jestli to bylo ještě předtím, než jste se protančila k Markovi. Jo, to bylo předtím, no. Předtím? No, tak to je podstatná novinka. A druhá věc je, že to je taková zvláštnost, že lidi se dají dohromady při práci, tak to se stává, to je běžný. Herci poznávají herečka, tak ale u vás je to určitá zvláštnost, že vy jste se jaksi k tomu vztahu protančili. Vy jste byl instruktor, že jo? Mm-hmm. A vy jste byla instruovaná. No. A přitom by už jste ale v té době nebyl tak intenzivní tanečník, jsem koukal, že už jste se věnoval pohybovému divadlu. Mm-hmm. A vy jste si rovnou, jak jsem taky koukal v takovém rozhovoru, přál mít jako tu partnerku herečku. Přesně tak. Jo, čili to vám vyhovovalo? Vyhovovalo. Jste to věděla? Teď jste vypadala, že to nevíte doteď. Ne, já tady koukám, jak prostě Marek říká hezky, že mu to vyhovovalo, a přitom, když mě poprvé viděl, tak to, ta reakce byla dost smutná. No. Já jsem jí moc neznal, Marek, vlastně poprvé, no, když jsem jí viděl. Což mě dost urazilo. No, to se ohledem na to... No ne, on říká viděl. Když člověk někoho vidí, tak ho většinou nezná, když ho vidí poprvé, a ta reakce může být hezká. To jo, to je pravda. Dávám se taky to první seznámení v té televizi. To první nanucený seznámení v televizi, kde my jsme museli ukázat ty velké emoce. Toho jako vlastně, nebo ne my, Marek měl ukázat tu emoci toho, že jú, tato, to je super, s touhle, to bude skvělý. A Marek ji neukázal. Marek koukal na jinou herečku? Ne, já jsem nevěděl moc vlastně, kdo Marie je, takže jsem byl takový jako asi přirozený. Přirozeně neutrální. Jako neutrální. Jak jsem už nevěděl, muž umí být. Co se bude dít, tak jsem to nechával tak jako... Ahoj, já jsem Marek. Začal jste zajímavě. Pak řek, co děláš? To je skvělá otázka pro herečku, že jo? No, tak pro mladou herečku, to je přijatelný, no. No, ale tak co děláš? A vy jste se ho taky zeptala, co děláš? No. Já jí to nezajímalo, podle mě. Ona věděla, že já tam budu ten tanečník asi, no. Jo, ne, já jsem se ho zeptala, jako, tak to byla trošku namyšlená reakce, já jsem se ho zeptala, jestli byl 3 roky ve vězení, že mě neznal. Jo. To je no, ale počkejte, tam oni vám nedávají vybrat, že jo? Tam prostě vyberou herce, ano. A těm přidělej ty instruktory, tanečníky. Čili vy jste taky nemohla říct, no a tohle jako... Zrovna Zelinku, hele. No a když vám to právě řekla zrovna. Já jsem řekla, že ho moc nechci. Řekla jste to, jo? On začal říkat něco o tom, že bychom mohli tancovat Čaču na Hare Krishna. A já jsem se toho fakt lekla. Ty první nápady. Jo. A já jsem prostě se zeptala, jestli ještě je možný, jakoby pokud bychom si fakt hodně nerozuměli, jako jestli by ho ještě mohli vyměnit, no. Ale ne, ale pak to byla taková jako první moje prostě hloupá myšlenka, ale pak jsme si sedli na kafe a začali jsme probírat, jak asi bychom jako trénovali a jak bychom to pojali. A od té chvíle vlastně už jsem hnedka věděla, že to je blbost, jako že vyměňovat nechci. Ne, že by jako, už jsem si v tu chvíli něco říkala jako osobního, ale prostě říkala jsem si, ne, tohle bude fungovat perfektně. Ale Marku, tak co byla taková nejslabší jaksi oblast Marie? No, já musím říct, že jako nějaká žádná. Zásadní... Jako ty, co jste si pamatoval, už se vám vykouřili z hlavy. Ne, jako zásadní nějaká slabost, jako v ní, jako ne, myslím... To nepřijde nějaká zásadní. Ne, já myslím, jako... myslím drobné nedostatky, tak které se náhodně objevovaly s ohledem na fyzickou vyčerpanost. Tak jako já bych řekl, že právě to, že o tom moc přemýšlela občas, no, že právě jo. Hrozně řešila, proč má udělat tamhle to a tady to, a přitom zase já nebyl moc čas, že jo, nemohli jsme to moc nějak rozebírat, jako úplně do detailu. Tam na to čas no, takže jsme museli prostě víc jet, tak to jsem jí k tomu jsem jí spíš jako musel tlačit, abychom prostě, hele, pojďme to jet znova, ať jo. To prostě jede. A naopak, Marie, co bylo takový Markův slabší moment? Žádný nemá. Já nevím, no. Já jsem se ptal Marie. Tak prostě to... Jsem zvědavej. Nechcete se jí projít? By mohla svobodně mluvit. Já nevím, jak to mám pojmenovat, no já jsem to všechno špatný zapomněla. Takhle, víte, co je nejdůležitější, abyste se vymanila z toho trenérského sevření.
protože Marek měl určitou výhodu, že on rovnou byl určený do té dominantní pozice toho instruktora, tak aby vám ho nedělal jako celý život. To není. To ne, to nehrozí. Nehrozí? Ne, ne, tak prostě... fakt jenom, já nevím, no, fakt jenom ta jako ta přísnost velká v tu chvíli, ale... A tak čemu říkáte přísnost? Křiče? To může třeba, já nevím, že... No, přesně. Jo. No a dneska doma, když dojde k nějakému náhodnému drobnému nedostatku, tak Marek křikne? Ne, to ne. To ne? To ne, my jsme šťastní, že už teďka netrénujeme a že už nemusíme tancovat, protože tam se to ukazuje nejvíc, že jo, protože prostě... Když nejde o práci, tak jsem vyklidněnej. Oblíbená taková otázka je, ta iniciativa, jak si projevená byla dřív od koho? Asi ode mě. Jo. No vy jste tam měl tu výhodnou pozici, čili byste vlastně mohl instruovat až do vztahu. Jako měl, pravda, že jsem jí měl, ale jako nezneužíval jsem jí, si myslím. No ale mohl jste říct, obejmi mě pevněji. Mohl jsem, ale nedělal jsem to. No nedělal, protože Marie už to malinko lítala a... No ne, to tak... jsem nevnímal. To jste nevnímal. Ne, já jsem to skrývala, já jsem to zahrála. Jo. No to tam je takový decentní moment v tom tanci, že jo? Že tam je často ten tělesný kontakt, to není úplně vždycky příjemný. No, to není, protože na to jsou zvyklí ty tanečnice a tanečnice, že oni opravdu to vůbec nevnímají a fakt se dotýkají jako intenzivně. Takový to, no a tak ještě tady tohleto a jenom tohleto povolá. A vlastně furt na sebe šahají, když to jako normálnímu člověku je docela jako divný, nepříjemný. A takže to tam jako k tomu patří, no, ale, jo. Ale já nevím. Tak... A co, Marek šahal hodně? Právě, že ne, to ne. Takhle nebylo, to je takový jako kliše, že ty dva lidi na sebe jako šahají, až se dají dohromady, no, tak to... No tak lidi to dělají, takhle se... Nebo stane se, že lidi, když na sebe sahají, najednou zjistí, že jim to dělá hrozně dobře. No, to nebyl náš případ. To u nás takhle nebylo, ne. Vlastně jako to bylo úplně jinak, no. To prostě, a počkejte, to bylo třeba v polovině tak toho průběhu, dejme dá, to. Dá se říct, no, tak jako v půlce asi ne. No. Asi v půlce. Čili ty poslední části, to už jste byli v komplexním obětí, jakoby. To už byli. To už jo. No. To už potom jo, ale prostě nevzniklo to tak, že prostě najednou jako... To postupně spíš... to dozrálo tak. No, spíš takovým jako porozumění. Vyplynulo to. Vyplynulo, ale vy teď spolu vystupujete taky občas ještě kromě toho těch tanečních ukázek, že jo, děláte takový divadlo, ne? No, my máme takový, dělali jsme takový představení, ne, takový jako... Experiment trošku. Experiment. Ale jako divadelní experiment. A vy spějete k divadlu, koukám, že jo? Jo, tak jako... To tam by vám Marie mohla dělat instruktorku. Tak někdy mi samozřejmě taky radí, je to fajn, asi rád nechám poradit, jo. Ale já jsem studoval divadlo, takže nějakým způsobem se taky něco trošku vím, si myslím, a nějak se snažím využívat, no. Jo, ale jako fakt teďka i třeba Marek zkouší vyloženě jako roli v jednom představení a jak jsem vždycky říkala, že nechci chodit s hercem, tak teď mám pocit, že fakt chodím s hercem, protože jako to jsou ty takový ty muka toho, jak tu roli, co s ní a hledá a jak to udělat, tak vlastně jako, ale není to tak špatně, jak jsem myslela, je to docela zajímavý probírat. A co jste měli radši, pomalý tance nebo latinu nebo? Tak já jsem dřív vždycky tančil jakoby víc latinu, takže já jsem samozřejmě. A vy rád latinu? Teďka už vlastně ani moc jako vlastně úplně ne, ale jako mám jí rád, samozřejmě se to podívám, tak jako jo, ale... A proč ale, ne? No, jako už dělám jiný věci teďka, takže už se na to tak jako nezaměřuju. A hlavně třeba konkrétně v společenském tanci se mi moc vlastně nelíbí, kam se to posunulo, jakože... A kam že se už to posunulo? Je to mnohem víc sport už, jako už to je sport, jo. Výkon, už to není takový, už tam není nějaký jako právě ten příběh, co třeba dřív, 20 let zpátky ty lidi ještě měli v tom páru, v těch choreografií, to už teďka je dávno, už jakoby je mrtvý, už všichni jedou maximální jako techniku, výkon, sport, doping, já nevím, co všechno. Jo. No ale ta latina, to je krásný, to je to krásný, to je samozřejmě, to mám rád, se, jako, když jsou dobrý páry, dobrý tanec, tak jako všechno ostatní, jako, že jakýkoliv jiný tanec, když je dobrý, tak je super. A chtěl jsem se zeptat, Marku, změní se vám tanec třeba, když se napijete? Hodně. Jo. Drasticky. To se to taky stává, no. Jo. Já jsem většinou bez trička a dělám rybičky potom v baru. No, tam to někdy jako se trošku zhorší, ale zase jinak na to seznámení se mně zdá lepší pomalej tanec teda. Na seznámení? Jako ploužák myslíte prostě? No.
Tak no, ale zase tak ten rychlej může být, to může být, že člověk je takový trošku třeba cinknutý a tak jako dělá legrácky, tancuje, u toho se seznámí. To může být možná lepší než ten pomalej, tam už je to potom takový moc jasný, že jo. Mně se to teda nikdy nestalo, musím říct. Já jsem taky neseznámila. Vy jste zažila nějaký dobrý legrácky při těch tancích? Tak ne, že bych se u toho seznámila, ale jakoby, že nevím, my třeba u nás v divadle si často pouštíme prostě hudbu v divadelním klubu a pak tančíme prostě, no. Taky potom, když mě viděli, jak potom v tom klubu tančím, tak už mě říkali, že vlastně mě, že mám šance ve Star Dance. A oni taky hodně pili, že jo? Pak říkali... Je to taky povzbuzení a člověk ho nesmí brát tak úplně jako, Máro, to vyhraješ. Člověk ho nesmí brát tak úplně to, no ale tak je to krásný, že vlastně něco jako je televizní soutěž nebo takovýhle produkt přinese lidem takový štěstí, ne? To, je to krásný. Vy musíte mít pozitivní vztahy k televizi vlastně. Nemáme ji doma, ale máme k ní pozitivní vztah. Jo, je to tak krásný. Tak když někde vidíte, tak... A my jsme říkali, kdyby jako nebylo toho pořadu, nemyslím teďka to tam se konkrétně, tak samozřejmě se někdy jako dohromady nedáme, protože prostě jsme úplně každý jakoby jiný a vlastně bychom se někde možná potkali, pozdravili, ale... Vůbec bychom se spolu asi ani nebavili, jsme zjistili, no. No kvůli vám, ale vy jste byla taková. Kvůli mě? No. Já myslím taky, ona by jela, ona by jela prostě svojí, já bych byl takový sympatický, co bych hezky upovídal. Jak jste zvyklý. Prostě sympatický, vstřícný. Prostě hrozně milá, jako hrozně milá a společenská. On by si řekl, no to je divný, jako to je moc milá. No, možná tak, no. Ale, ne, ale on, Marek říkal na začátku, že on byl takový neutrální a vy jste byla taková, že jste se šla ptát, jestli ho půjde vyměnit v nejhorším. Ne, čili... já jsem totiž mu zaklepala na to rameno a už jsem mu zaklepala blbě na to rameno. Jsme pak rozklíčovali, protože on si prostě řekl, jako, co to je. Že chtěl takový energický zaklepání, jako takový prostě, ahoj, tady jsem. A já jsem udělala takový, jako, tak dobrý. A on už se vlastně se otočil s takovým... No, jo, vám opravdu nevyhovovalo ani zaklepání. Jo, přesně to. Ale, no ne, ale Marie klepala správně, kdybyste měl něco s ramenem a energicky udělala, hele. Já byste... A to tak nevnímal ani jako já, jak to zaklepání, já jsem byl rád, že jsem byl rád. Přišlo málo, a tak jak na to Marie přišla, že vám vadilo zaklepání, když byste to nevnímal? No, tak jako to nevím, možná mi to... Nechce, jo. To trošku... Čili má taky nedostatky nějaké, že jo. Občas něco zatluče, ne? No, jenom tohle. Jenom tohle? No tak my vám budeme držet palce. Marie Doležalová, Marek Zelinka. Děkujeme.